Čus, já vás vítám u nového videa a konečně jsem zpátky na kole, jak vidíte. Trvalo to docela dlouho, ale už pomalu se začínám vracet zpět. A měl jsem takový nápad jet se podívat na nějaký nový pump tracky, protože těch za prvý v poslední době vyrostlo docela dost a za druhý to pump trackový ježdění pro mě je teďka docela v pohodě, je to takový nenáročný, takže je to něco, co si teďka můžu užít. A jako první pump track jsem vybral úplně z brusu novej v Havlíčkově Brodě, takže se na ně půjdeme podívat. Oh man, Jakob Wenzel! Tak jo, hele, tak jako první věc na rozehřátí klasicky bych dal manuál na té nejdelší rovince. To je teda tady tenhle za mnou. Má to jenom nějakých 6 boulí, takže v mý situaci úplně ideální, takže doufám, že to bude hnedka na jedničku. Ježiši! Je to tady trošku takový stísněný malinko, ale určitě nějaký transfery a nějaký přeskoky se tady budou dát najít. Takže pojďme nějaký zkusit dát první asi, co bych dal. Tady jsou tyhle dvě klopenky u sebe, takže tam a zpátky určitě bude pár možností, jak to dát. První triky po zranění. Dobrý. Já myslím, že 3 no-handy by taky byly dobrý. Yes. Je to dobrý trénink. Tak jak je to malý, člověk musí být fakt rychlej. Good. Potkali jsme tady Kristiána, který minule vyhrál soutěž, když jste mi mohli posílat svoje videa a vyhrál pedály. Máš je tam na kole, viď, furt? Jo. Tak dáme teďka jedno kolečko a ho budu sledovat a ukážu vám to, jak to vypadá. Ale ještě než pojedeme odsaď pryč, tak máme jednu povinnost, kterou je potřeba splnit. A přestože to je takový nepříjemný v tuhle chvíli, tak by bylo potřeba tady ještě vyřídit jeden miniflip. A tahle ta klopka s tím výskokem je na to docela ideální. Takže pojďme to vyzkoušet. Doufám, že to dobře dopadne. Trošku se toho obávám, abych pravdu řekl. Tak
Jedem. Whoa, this was so smooth. To byl nádhera. To ještě umím. Hele, vtipná věc je ta, že vždycky při tom backflipu jakoby ten dopad je možná menší rána, než když prostě tady skáču nějaký dvoják, nějaký boule, takže to bylo dobré a máme tady hotovo. Na závěr takový rychlý zhodnocení. Ten pump track je tady docela hezky udělaný, je to klasický Dirty Parks. Dvě věci, které jsou tady trošku takový neúplně ideální. První z nich je to, že ten pump track je celý jako trochu do kopce, a to zvlášť při té jízdě tím směrem sem je docela dost znát. A druhá věc, kterou jsem říkal předtím, že je to takový docela stísněný, takže moc line se tady jakoby najít nedá, ale každopádně je to relativně velký, jsou tady nějaký ty skoky, takže určitě vyblbnout se tady dá a myslím si, že zvlášť pro začátečníky, pro děti určitě super, takže za mě viděl bych to na takových 6 bodů z 10, to si myslím, že tak sedí. A teďka jedeme na další pump track, který je relativně nedaleko, a to v Jihlavě, a je to jeden z největších pump tracků u nás, takže na to se docela těším, na to jsem zvědavý. Takže ten hlavní velký pump track se tady skládá vlastně ze dvou okruhů, které jsou vlastně stejný, jenom zrcadlově otočený. A jestli se nepletu, tak příští rok by se tady mělo konat první pump trackový mistrovství republiky. Což je vlastně docela zajímavý. Ty okruhy jsou spojený ještě těma dvouma skokama, nebo tou skokovou sekcí, která je docela pěkná. A potom je tady samostatný malý dětský okruh. To, že jsou tady vlastně dva ty okruhy, které jsou vlastně stejný, má možná to plus to, že se tady můžou jet ty závody, kde se pojede paralelně, ale mně osobně přijde, že je to možná trošku škoda, nebo taková promarněná příležitost toho tady postavit víc věcí, které jsou různorodější a možná potom zábavnější po delší dobu. Tak to je můj takový osobní názor na to, mně to přijde, že to je trošku škoda. Ale samozřejmě nevím o tom, že by v Čechách byl takovýhle pump track, který je vlastně symetrický, takže pokud vás baví takovýhle věci a pokud vás baví závodění, tak možná tohle je právě pump track pro vás. A rozhodně je tady i spousta možností pro nějaký transfery, takže se půjdeme na nějaký z nich podívat. Jak jsem říkal, tak ty dva hlavní okruhy spojují tady tyhle ty dva skoky, ty dvě lavice, které jsou docela dlouhý a nejsou úplně jednoduchý na triky, ale pár jíst tady ještě dám, než to tady zakončíme dneska. Tak jo, máme to za sebou, druhý pump track dnešního dne, Jihlava. A jak jsem říkal, ten pump track je veliký, takže to je super.
Našlo se tady i docela dost transferů a spoustu věcí by tady ještě bylo. Takže určitě se tady člověk zabaví na docela dlouho. Jedna věc, která se mi trošku nelíbí, je zase, už jsem to říkal mockrát dřív, že ty boule jsou hodně ostrý, takový, a když člověk to chce rozjet a rozpumpovat, tak to jakoby moc nejde a je to takový ne úplně ideální. Ale jinak, ten pump track je fajn, je pěkně udělaný, jsou tady skoky, takže super, co se týče hodnocení, dal bych tomu 7 bodů. A tohle z toho video je teda hotový, 2 pump tracky, takováhle pump tracková tour, ale máme ještě jeden den, takže zítra se budeme podívat ještě na minimálně 2 pump tracky další, takže můžete čekat pokračování toho videa. Já doufám, že vás to bavilo, protože já jsem samozřejmě nadšený z toho, že jsem zpátky na kole, ty pump tracky mě bavily, bavilo mě to, že jsem zpátky na dirťáku. Dokonce padly i nějaký triky, což jsem upřímně řečeno vlastně ani moc nečekal a ani moc neplánoval, ale cítil jsem se dobře, takže proč ne. A doufám, že nový videa budou zase teďka přibývat a doufám, že vás to bude bavit a že se uvidíme víc často zase zpátky na mém kanálu. Tak jo, hele, to už je dlouhý povídání, takže to ukončíme. Díky moc za sledování, doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Čus!